Snowboardcrossové kempy pořádáme proto, že nechceme jenom čekat, až nám nějaký talent přijde, nebo přebírat talenty z jiných sportovních disciplín. Myslíme si, že bychom tomu mohli jít trošku nebo měli jít trošku naproti, a proto pořádáme snowboardcrossové kempy, které nám, doufejme, v budoucnu pomůžou najít podobně úspěšné a šikovné lidi, jako je FK. Program na kempech, samozřejmě je to 90% se skládá z ježdění, některý chodí víc, některý míň. Oni ty děti jsou většinou tak úchylný, že chodí na noční, jo, takže oni jezdí do 4 a pak jdou ještě na noční. Já jsem v tom viděla to, jak já jsem byla dřív malá, jak mi to vlastně bavilo, jak jsem jezdila 4krát týdně a ukázali mi, co to vlastně jako od základu je a tím jsem se znova chytila a znova mě to začalo bavit. Evka je super trenérka, jako mám rád ostatní trenéry taky, ale ona trénuje super na to, že nemá na to žádnou licenci nebo tyhle věci.